zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1010 do Pražce Regiojet ze stanice Havířov s příjezdem ve 14 hodin 7 minut bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1010 operated by Regiojet from Havířov arriving at 1407 is delayed by 90 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurostisej číslo 172 linky S5 do Pravce České dráhy do stanice Berlin-Gesenbrunnen s odjezdem ve 14 hodin 28 minut bude o 90 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 172 service EX5 operated by České dráhy to Ústí nad Labem, hlavní nádraží, Děčín, hlavní nádraží, Rád Čandál, Dresden, Outbound Hot, and Berlin, Gesundbrunnen, departing at 14:28 is delayed by 90 minutes. The delay may change. Hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1254 do Pravce Leo Express ze stanice Košice s příjezdem ve 14 hodin 28 minut bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The train LV number 1254 operated by Leo Express from Kushisa arriving at 14:28 is delayed by 90 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1261 do Pravce Leo Express do stanice Ostrava hlavní nádraží s odjezdem 15 hodin 0 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The train LE number 1261 operated by Leo Express to Pardubice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží, Přerov, Ostrava, Svinov, and Ostrava, Hlavní nádraží, departing at 1500 is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1032 z dopravce Regiojet ze stanice Budapešť Dejvájalopár s příjezdem ve 14 hodin 37 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1032 operated by Regiojet from Budapest Delhi via Prague arriving at 14:37 is delayed by 80 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 128 linky X2 do Pravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 14 hodin 40 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 128 service EX2 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 14:40 is delayed by 60 minutes. The delay may change.
Pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1261 dopravce Leo Express do stanice Ostrava hlavní nádraží s odjezdem 15:00 bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The train LE number 1261, operated by Leo Express to Pardubice, Hlavní nádraží, forms Hlavní nádraží, Přerov, Ostrava, Svinov, and Ostrava, Hlavní nádraží, departing at 1500, is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 888 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 15:10 bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 74 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Graf Hauptbahnhof s příjezdem 15:13 bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výuky. Attention please. Delay announcement. The Railjet train number 74 service EX3 operated by České dráhy from Graz Hauptbahnhof arriving at 15:13 is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 172 linky X5 dopravce České dráhy do stanice Berlin-Gelsenbrunnen s odjezdem ve 14:28 bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 172 service EX5 operated by České dráhy to Ústí nad Labem, Hlavní nádraží, Děčín, Hlavní nádraží a Čandál, Dresden, Hauptbahnhof and Berlin, Gesundbrunnen, departing at 14:28 is delayed by 120 minutes. The delay may change. Pěšný vlak. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RGR číslo 1010 dopravce Radiojet ze stanice Havířov s příjezdem ve 14:07 bude o 130 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výuky. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1010 operated by Regiojet from Havířov arriving at 14:07 is delayed by 130 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1254 dopravce Leo Express ze stanice Košice s příjezdem ve 14:28 bude o 110 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výuky. Attention please. Delay announcement. The train LE number 1254 operated by Leo Express from Košice arriving at 14:28 is delayed by 110 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RGR číslo 1032 dopravce Regiojet ze stanice Budapešť Déry Pályaumvár s příjezdem ve 14:37 bude o 100 minut opožděn.
Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výuky. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1032 operated by RegioJet from Budapest Delhi via Prague arriving at 14:37 is delayed by 100 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlí číslo 888 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 15 hodin 10 minut bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Rychlí, prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1256 dopravce Leo Express ze stanice Ostrava hlavní nádraží s příjezdem 15 hodin 28 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výuky. Attention please. Delay announcement. The train LV number 1256 operated by Leo Express from Ostrava Hlavní Nádraží arriving at 15:28 is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 128 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 14 hodin 40 minut bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 128 service EX2 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 14:14 is delayed by 120 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 142 linky X1 dopravce České dráhy ze stanice Žilina s příjezdem 15 hodin 34 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 142 service EX1 operated by České dráhy from Žilina arriving at 15:34 is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1010 dopravce RegioJet ze stanice Havířov s příjezdem ve 14 hodin 7 minut bude o 140 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výuky. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1010 operated by RegioJet from Havířov arriving at 14:07 is delayed by 140 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RD číslo 1032 dopravce RegioJet ze stanice Budapešť D. Pajalovár s příjezdem ve 14 hodin 37 minut bude o 110 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výuky. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1032 operated by RegioJet from Budapest Delhi via Prague arriving at 14:37 is delayed by 110 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1256 dopravce Leo Express
ze stanice Ostrava hlavní nádraží s příjezdem v 15 hodin 28 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výuky. Attention please. Delay announcement. The train LE number 1256 operated by Leo Express from Ostrava hlavní nádraží arriving at 15:28 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlí číslo 888 linky L18 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem v 15 hodin 10 minut bude o 100 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 172 linky X5 dopravce České dráhy do stanice Berlin-Gesenbrunnen s odjezdem ve 14 hodin 28 minut bude o 130 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výuky. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 172 service EX5 operated by České dráhy to Ústí nad Labem, hlavní nádraží, Děčín, hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden, Hauptbahnhof, and Berlin-Gesundbrunnen departing at 14:28 is delayed by 130 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1261 dopravce Leo Express do stanice Ostrava hlavní nádraží s odjezdem 15 hodin 0 minut bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The train LE number 1261 operated by Leo Express to Pardubice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží, Přerov, Ostrava, Svinov, and Ostrava, Hlavní nádraží, departing at 1500 is delayed by 120 minutes. The delay may change. Vlak RG číslo 1010 dopravce Regiojet ze stanice Havířov s příjezdem ve 14 hodin 7 minut bude o 150 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu výuky. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1010 operated by Regiojet from Havířov arriving at 14:07 is delayed by 150 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1032 dopravce Regiojet ze stanice Budapešť D. Pályaudvar s příjezdem ve 14 hodin 37 minut bude o 120 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výuky. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1032 operated by Regiojet from Budapest L.A. Pályaudvar arriving at 14:37 is delayed by 120 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1010 dopravce Regiojet ze stanice Havířov s příjezdem ve 14 hodin 7 minut bude o 160 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výuky. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1010 operated by Regiojet from Havířov
172 service EX5 operated by České dráhy to Ústí nad Labem, hlavní nádraží, Děčín, hlavní nádraží, Hrad Šandá, Drezden, Hauptbahnhof, and Berlin, Gesundbrunnen. Departing at 14:28 is delayed by 115 minutes. The delay may change. Prosím pozor, zhlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 413, dopravce Leo Express, dostaníte pozdějím s odjezdem 16:00, bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The train LE number 413, operated by Leo Express to Pardubice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží, Přerov, Ostrava, Svinov, Ostrava, Hlavní nádraží, and Rumunia, departing at 1600, is delayed by 120 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 888 linky R18 dopravce České dráhy dostaníte Praha Vršovice s odjezdem 15:10, bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím, pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1012, dopravce RioJet ze stanice Ošice s příjezdem 16:07, bude o 55 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1012, operated by RioJet from Bushita, arriving at 16:07, is delayed by 55 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 866 linky R19. Dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 16:10 bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 278 linky X3 dopravce České dráhy ze stanice Budapešť Nugaty Pajalupár s příjezdem 16:13 bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 278 service EX3 operated by České dráhy from Budapest Nugaty Pajalupár arriving at 16:13 is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1037 dopravce RioJet dostanete Wien Hauptbahnhof s odjezdem 16:15 bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1037, operated by RegioJet, to Pardubice, Hlavní nádraží, Brno, Hlavní nádraží, Břeclav, and Vídeň, Hauptbahnhof, departing at 16:15, is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Supercity číslo 506, dopravce České dráhy ze stanice Ostrava Hlavní nádraží s příjezdem 16:19 bude o 50 minut opožděn. Ohlášení.
Vaše rádoba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The SuperCity train number 506 operated by České dráhy from Ostrava hlavní nádraží arriving at 16:19 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 142 linky F1 dopravce České dráhy ze stanice Žilina s příjezdem 15:34 bude o 100 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The EuroCity train number 142 service EX1 operated by České dráhy from Chilica arriving at 15:34 is delayed by 100 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1012 dopravce Regiojet ze stanice Košice s příjezdem 16:07 bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1012 operated by Regiojet from Košice arriving at 16:07 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1048 dopravce Regiojet ze stanice Bratislava hlavná stanice s příjezdem 16:37 bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1048 operated by Regiojet from Bratislava Hlavná Stanica arriving at 16:37 is delayed by 45 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 126 linky F2 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 16:40 bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The EuroCity train number 126 service EX2 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 16:14 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlí číslo 888 linky F18 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 15:10 bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor. Rychlí číslo 888 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 15:10 z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RD číslo 1015 dopravce Regiojet do stanice Návsi s odjezdem 16:50 bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1015 operated by Regiojet to Pardubice
Vítkovice, Polavní nádraží, Olomouc, Polavní nádraží, Ostrova Vítkovice, Havířov, Český Těší, in Nancy. Departing at 16:50 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Řešení číslo 886, linky R18, dopravce České dráhy do stanice Praha-Vršovice s odjezdem 17 hodin 10 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Vlak Eurocity číslo 172 linky X5 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof a Berlin Gelsenbrunnen s odjezdem ve 14 hodin 28 minut přijede k nástupišti číslo 3. The Eurocity train number 172, service EX5, operated by České dráhy to Ústí nad Labem, hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, and Berlin Gelsenbrunnen, departing at 14:28, will arrive at platform number 3. Vlak LE číslo 1261 do Praze Leo Express do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov a Ostrava hlavní nádraží s odjezdem 15 hodin 0 minut je představen nástupišti číslo 1B. The train LE number 1261, operated by Leo Express to Pardubice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží, Přerov, Ostrava, Svinov, and Ostrava, Hlavní nádraží.